V dnešním videu se podíváme na video od youtubera, který se jmenuje Ray, a ten by měl odhalit Seed Mineru 2. Pokud chcete vědět, jestli mi to fungovalo, tak se dívejte až do konce. Zadal si tady ten seed, už se mu to tady generuje, už to bude a... What? Vypadá to, že je opravdu na seedu Mineru 2. Oh. To je asi rovnou vyzkoušet a jsem zvědavá, jestli mi to bude fungovat taky. Doufám, že to není fake, jdu to teda zkusit a uvidíme. Takže zase tady rovnou vytvořím nový svět. Dám si to na survival, to takhle necháme. More world options, seed. Doufám, že to bude fakt fungovat, takže dávám create new world. Tyjo, jsem fakt zvědavá. Pak by bylo hodně dobrý, kdyby to fungovalo. A vypadá to, lidi, že to je doopravdy dobrý seed. Takže tenhle ten seed doopravdy funguje. A teďkom se asi půjdu podívat tady rovnou dolů, protože tady jsem viděla mineshaft. Co tady máme? Redstone, nějaký semínka, name tag, torčky, jako mohlo to být lepší. Jo, takže překvapilo mě to, ale ten seed doopravdy funguje. Absolutně nechápu, jak to ten Ray zjistil. Určitě mu to muselo dát hodně práce, takže super. Sice úplně nevím, k čemu je to dobrý znát seed, ale myslím si, že fanoušci mineru to určitě ocení. A taky bych se vám, lidi, chtěla omluvit, že tohle video je takové krátké, protože teďkom vůbec nestíhám, mám toho hodně i ve škole, je to teďkom takový komplikovaný. Tohle to byla spíš taková zajímavost, takže se nemusíte bát, protože ve středu vyjde normální video a můžu vám říct, že to bude z jednoho hodně dobrýho módu. Takže určitě buďte ready, mám taky v plánu udělat další vánoční videa, takže nezapomeňte na odběr se zvonečkem, ať to nepropáste, no a mějte se pěkně a čau.